pickaxes ready. Living of the land, fruit trees, fortune teller, neutral, weather report, zítra bude clear, takže budu muset zalejovat. Peníze. Nekonečno peněz, což je pozitivní. Co s tím dál? Houby byly včera. Kolik tady toho mám? 4000, takže nějak 11 tisíc. 15,5 tisíce zhruba. A hody je dobrý. Peněz je dost. Je 25. Takže to musíme vymyslet. Příští měsíc. Podle mě téměř všechno investuju do borůvek, nebo co to je, myslím, že jsou to borůvky. Netuším, kolik stojí. No, takže co udělám dneska? Dneska to prodám. Ještě se jich tady pořád pár nechám na zmarnádování. Jinak. Ty půjdeš ke Clintovi. Dále. Ty půjdeš do komunitního centra. No, potom bych tady mohl ještě něco upgradenout, ale problém je ten, že já nemám nic měděný, já nemám dost mědi. To je ale blbost. Řekl bych, že zítra bych mohl dát upgrade... Konef, asi nebudu upgradeovat vůbec. Takže co, sekeru bych mohl upgradeovat? Tu bych mohl upgradeovat. Ale já to budu potřebovat tu mě. Takže tohle taky můžu prodat. To bude na energii. Na energii. Tohle zasadím až v létě. Hromosod ještě pořád nemáme, jo. Klej bych taky asi chtěl, takže bych měl trošičku víc kopat do země. Takže tohle prodám. Řekl bych, že peněz nemám málo, takže to nemusím řešit a hodím to sem. Tohle to otevřu u Clinta, tohle to dám nahoru, tohle to s ním. Plán zatím zní dobře. Kufí za 4 dny, je 25. Nevíš, o co dá, baví tě sledovat? Tahle ta hra je dobrá v tom, že nemá úplně jako jasný cíl. Je tady takový tak nějak příběh, především to komunitní centrum já považuji za příběh. Že tam pořád něco člověk odemyká. Tu a tam najde nějakou věc, kterou ještě nemá, tak ji tam doplní. Po nějaký době mu to nějakou jednu část odemkne, tak zase u něčeho novýho. To je na tom příjemný. A jinak mě jde o to, mít všechno pořád co nejvíc automatizovaný. Zatím je automatizace prakticky nulová. Ale jakmile budu mít ty sprinklery, na což potřebuji zlato, a kvůli tomu se potřebuji dostat hlouběji vzadu. Krumpáč, jasně, takže já už budu tím lepším krumpáčem schopný tyhle ty velký kameny odendat. No takže zlatý krumpáč, se bojím, že bude stát 10 tisíc. No a tohle to bude poslední sklizeně hod a tyhle ty už nebudou plodit. Jo počkat, takže já je možná nemusím zalejvat, co? 4 dny. 28. to už se nestihne. Takže já už budu zalejvat jenom to, co... To má šanci, tulipán má šanci, jazz má asi šanci, tohle to má šanci a potom ta je nějaký menší část uprostřed.
Něco takového. Takže tyhle ty věci jsem podle mě už zbytečně vzal. No, tohle je podle mě tady ještě. Asi dobrý. Takže, odložit si věci. To nebudu dělat, to nebudu dělat, to nebudu dělat. Budu chtít jídlo. Tohle to rozbiju, tohle to prodám, tohle to dám do komunitního centra. Na to komunitní centrum jako kašlu, tam nemusím s každou blbostí furt chodit. A jinak půjdem do hloubky. Stromy už tady rostou. Možná začnu. Zase tam úplně dole. Ale tyhle cenáci skládáme to peny. Bum. A další. Mám takový tušení, že kovář nebude mít rád kytky. Co myslíte? Těžko je super, jsou drahý. Klej se taky hodí. Ale volič nic není. Asi to vidím tak, že dneska dohraju do léta. Pak skončíme. Bude příští stream, budeme začínat létem. Takže za prvé dej mi krumpáč. Steel pickaxe. Dále rozbij nějaký geody. Nuda. Clay. Celkem nuda. Tak. Gunter nic, komunitní centrum nic. A jo, takže teď kupujeme do dobrodružské gildy. Tam jim prodáme tyhle ty odpadky. A potom nemám úplně moc energie, ale hold něco zkusíme v těch dolech. Budou jenom kytky, tady podle mě nemůže být nic jiného než narcisky. Podle mě tady nemůže být jídlo. V této vnitřní městské části. Podle mě bývá jenom v těch okrajových. Koupil jsem si dva kolce štěby do Path of Exile. V Solo Cell Foundu už to bylo potřeba. Protože tam jak sbírám basy, abych měl na kraftování, tak tam ubývá prostor. Clay. Od 2 hodin. Ještě 20 minut. Deset minut? S mizákama. 109. Můžu to dělat mizáky. Prodat. A nevím, kolik jsem dostal. Jdem dodělat mizáky. To mi zároveň dá měď, kterou taky potřebuju. Takže co to je? Nějaký patro 20, že? No, já vím, že tam bude další dobu, takže všechno energii s ním. Nemůžu krumpáčem nádu rozbít tohle? A můžu jít za trpaslíkem? Zatím mu nerozumím. Jakmile najdu všechny 4 trpasličí svitky, s tím, že zatím jsem našel 2 a jeden z toho jsem nedokázal sebrat, tak až budu mít všechny 4 a daruju je
Tady bude do muzea. Jo, tady bude, už tady one shotu tyhle věci. Oh. Tak začnu rozumět trpasličně, že se s ním budu moc bavit, budu s ním moc obchodovat. Jo, to taky můžu rozbít. A z toho garantovaný hr. 5 kamení nebo něco je. Třeba ještě víc. 10 kamení. Měď. Jsem tady částečně pro tu měď, nebo se pro ní doduší tam tolik. Kdyby to byl jeden kámen, tak asi ne. 6. No, tady jsem zase pro hmyzáky. Ježišmarja, to je tak mocný. Tady, mě to je věc přesně, kterou já mám rád na RPGčkách. Ten pocit z toho, že jste dlouho byli neschopný a jak něco zlepšíte a prostě cítíte, že jste lepší. Proto mám rád Tornado Shot, že tam začínáte a on je to špatný. Ale postupně jak pokračujete a investujete do toho, tak je to jenom dobrý. To je mnohem lepší než hrát nějaký OP build od začátku lidi. Ale už tohoto. Monster Slayer go. Takže já tam dojdu. Ta má tuším taky něco jako 12 až 25, ale je strašně rychlá, nemá tady ty nevýhody podle mě schůzí. No, za kým mám jít? Na to? Boom, hmyzí hlava. 10 až 20, ale plus speed. Ty seš, no něco víc než 10 až 20, ale máš minus speed. Jsou 200, 300. Tak, prodáme. Za 200. Dobrý. Koupnu, co tady máme dalšího, ale už tady je něco novýho. 22 až 29. To není o tolik lepší. Critical Strike. Weapon Precision. No, to je. Hlavně, že už mám teď nějaký to světlo. No, kolik mám mědi? 6 barů. Myšlím, jestli to náhodou nebudu tlačit spíš do hloubky. Kolik mědi ještě potřebu? Budeme to tlačit do hloubky. Ježiš, breako. No, potřebu. Potřebu se dostat ke zlatu. To je dobrý, ježišmarja, jak one shotu tyhle věci. Výborný, ale nemůžu si to vzít. Hele, to mám Marie. Trpasličí se tak, co už mám.
Myslím, že ten jde prodat, já vím co, on jde totiž dát, myslím, že když dáte trpasličí svitek trpaslíkovi jako dárek, tak to má rád. To nepřekvapuje. Takže co, potřebuji čas, ale už se mi nevěde akvamarín, takže co nechci, svis nechci. Omnidiot chci, fiber nechci. Železnou rudu chci. Dřeva nechci. Tady je nějaký jídlo. 9 hodin večer. Takže pod tím je jistý, že nebude cesta dál. Nebo to nebylo úplně chytrý rozbíjet. Jsem byl 67, jo. Ach, to nevypadá moc reálně. Jsem jenom tady ten začátek, no přesně co jsem chtěl říct, vybít ten začátek, když to nebude tady, tak smůlička. Štěstí, jak se je, to je úplně nevěřený štěstí. Lepší prak, no to je taky na prd. A můžu tady nechat? Takže. Prak nepoužívám. Tak, jde se domů. Jo, svitek jsem chtěl dát trpaslíkovi, ten už jsem... Má nějakou cenu? Nemá. Hnus Himbus? Nebo něco takového tam psali. No ale to byl super upgrade. I zbraň, i krumpáč. A říkal jsem, že na zítra budu chtít... Tady je tam měď. Na zítra budu chtít upgradenout sekeru. Ale nemůžu ho vzít, protože má jinou kvalitu. Zítra budou houby. 12 hodin, takže odendej tohle, vezmi jahodu. Dělej jahodu. Tak. Tohle to rozklintujeme, to nespěchá, to je energie, to se prodá, to je energie, to se prodá, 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 tak co dál se prodá? Ne, nevím ani, jestli budu dát mlejn, to je jedno asi. Solar esence, si nepamatuju na co jsou, myslím, že na nic, ale... Nebudu je prodávat. To je všecko, co můžu prodat. Znovu se řadit. Takže vypadá to, že tohle jsou věci rozumí a prode. Eto. Farmení, takže máme lepší soudek, olejováč a lepší speed grow. Slušný prachy. Nejlepší, jak je to jenom šesticiferný počítač, to počítadlo. A když za jeden den vyděláte víc než milion,
tak se to, tak to přetejká ty čísla. Takže je tady traveling merchant, to je důležitý. Fortune teller vidíme, somewhat mildly perturbed. To znamená, že mám trošku smůlu. Oh, to by beautiful tomorrow. No, to je na prd. Yes. Takže tohle. Co je tady? Hele, to je ono, deluxe fishing pole. To je přesně to, na co jsem čekal. Takže tím pádem, obyč fishing pole se tady můžu nechat. Zaleju tady těch pár věcí, které... Který možná ještě nějak budou plodit. Jeden, dva dny, to by mělo fungovat. Tak, to vypadá v pořádku. Teď kozel tohle. To. Tohle a tohle. Mě překvapuje, že ještě nebyl ten... Kde je tenhle ten? Za 14 hodin, takže to bude dneska. Zatím to tenhle tento sype úplně neustále. Ne? No, vidím, že tady jsou nějaké věci, které bych mohl vykopat. Jo, taky bych mohl vykopat tady nějaký kamení. Když prší, bere se to jako zavlažování, ano. Právě proto je tady déšť strašně dobrý, protože nemusíte zalévat. To je zajímavý, že ten velký kámen mi neukazuje zkušenosti. A přitom ty malý, jo. To mi připadá nefér. No asi budu rybařit dneska dost. Jo, a ještě jsem říkal, kurník šopa jsem neudělal tu měď, co? Tu sekeru si chci zlepšit. No, to vypadá relativně dobře. Tohle to jsem říkal, že bude taky nebo jak? Ty houby? Mají být dneska nebo byly včera? Tak je traveling merchant. Ježiš, to nesmím všechno zapomenout. Houby jsou hotový. Máme lišku. Traveling merchant, upgrade předmětu a hop, prodáme, to sníme, to rozbijeme u Clinta, takže jídlo, zasadit, ne, jedna, vyrobíme jídlo. A to je potom, však tam jedno, taky jídlo. Ke Clintovi, jídlo, prodat. Traveling merchant, Clint, lepší rybářský prut. Prodat, traveling merchant. Jen počkejte, až budu mít koně a až budu mít kafe, se budete divit. Upéc měď. Dobrá připomínka. Takže
Otázka číslo jedna. Kolik mám mědi? Mám jednu. Takže tady dokonce musím počkat ještě 2 hodiny k tomu. Ještě víc. 30 minut, a to je rychlý. Minut. No, to by mělo stačit, takže potom to vyzvednu a půjdu dál. Sekeru mám taky. Energii nějakou mám, peníze mám, tohle mám. Rybářský prut potřebuju. Kurník, nemám věci na bejt. Když prší, jo takhle. Už se odpovídá. Batere. Traf red snapper, to někde chytím. Traf to taky budu mít do konce roku. Rare seed nepotřebuji zatím. Jako peněz mám, to je jedno, to se tam ještě bude prodávat. Řekl bych, že je potřeba mít na začátku léta mega moc peněz. A ideálně mít i mega moc hnojiva. Ale tady jsou žížalky. Schovaný v kamínkách. Jakože toho hnojiva podle mě budu potřebovat 200 nebo něco takového. Takže co teďko? Teďko ke Clintovi, rozbít upgrade note, potom k rybářovi. Ono se můžu rybařit. Počkat, jo. Když teďko nechám upgradenout sekeru, Golden Pickaxe za 10 000, když teďko nechám upgradenout sekeru, tak tím nezískám už do konce jara žádný hnojivo. Asi jedno. Tak, tady donateneme jednu věc. Rybářský prut. To vůbec není jednoduchý, je to hodně. Já sakra, ty věci jsem se ho neměl tahat. Tak se možná půjdu podívat i do baru. Pro nějaký ten recept. Tyhle ty věci klidně můžu sebrat, protože ty se u rybáře dají prodat. Lepší hry ti počítač nezvládá? Určitě jo. Tam je zátěž grafický kart někde, ne? To je 40%. Mám tolik rezervy, že bych mohl hrát ještě jednu hru takovou. Ne. Tohle ta hra bych řekl, že spotřebovala třeba 15% grafické karty. A zbylých 25% je UBS. Takže nejdřív bych prosil prodat tohle, training rod. Jo takhle, to je nějaký úplně nejhorší. Easy to use, then other rods, but can only catch basic fish. Tohle je taky něco nový, tohle jsem ještě neviděl. Fiberglass rod. To je ono.
Jo, laminátový prut. Za 1800, to je za cenu. No a potom koupíme prostě pár baitů, protože jsem to zapomněl. Co jen 30 třeba? 30x5. Kolik to je? 150, to jde. Pravým tlačítkem. Takže mám lepší prut, to je dobrý. Tohle to neřeším, tohle to je na doplnění energie a můžu jít rybařit. Takže. Čím máte lepší prut, mám pocit, že tím dál dohodíte. Čím větší máte úroveň rybaření, tím větší máte ten zelený proužek. A když tam máte návratu, tak ryby berou rychleji. A potom tam můžete mít ještě ty speciální splávky a to dělají speciální věci. Jo, jako. Aha, tam je počka, to šlo to. Tam jsem. Vidím bublinky. Vidíte, když to takhle modře zabliká. A ty bublinky znamenají, že zase budete rychleji, že rychleji najdete nějakou rybu. To znamená, že když máte návnadu, a zároveň jsou bublinky, je to prostě dost rychlejší. Vidíte prostě. A nejsem si úplně jistý, ale možná, že může být i ještě nějaký splávek, který to taky zrychluje. Já si většinou beru splávky nějaký magnetický, který mi dává častěji poklady. Ne, už to přestal. To nevadí. Myslím, že klidně tady budu chytat ryby. Sice je zbytek dna. Uvidíme. Na něm si měl level 5. To mě vůbec nenapadlo, že možný to udělat takhle. Protože ono tam asi, já nevím, jestli to levelování počítá, jak těžkou rybu jste chytili. Nebo asi jo. Tak já bych neřekl, že bych měl problém je chytit. Možná, že... Jo, ještě něco. O, artefakt. Možná, že kdyby mi občas to neutekli, tak to bude o něco zrychlený, ale asi nemám. Podle mě zatím žádná ryba neutekla, ne? Samozřejmě, že až najdu nějaký úhoře a tak, tak to bude těžší, ale na druhou stranu ten prut přímo říká, že nemůžete najít nic jiného než základní ryby. Neboli úhoř podle mě není žádná šance. Eat seaweed. Možná, že ty pasti na ty ryby jsem, na ty kraby jsem neměl prodávat, protože do nich se právě seaweed a takovýhle věci chytá. Mám pocit. No, to je jedno, ono při tom rybaření. Kolikátý, tohle to může být možná 8. až 10. ryba, ne? Tak, baitů jsem koupil 30, takže by to neměl být problém. Herring. No a tím budu mít celkem dost mořských ryb nachytaných, takže potom budu moct jít do komunitního centra. Jasný, pravda, ale rychlejší level. Já věřím, že tam nebude zase tak velký ten rozdíl. Já nevím, jak moc je to jednodušší, že jo? Možná, že to je tak mega jednoduchý, že to je fakt o dost rychlejší. Ty pasti potřebuju? Proč bych je potřeboval? Proč bych je potřeboval? Na co je potřebu? Trvá to dlouho.
Co to je zač? Buď jsem strašně neschopný, nebo je to něco samozřejmě to a? Ale buď. Může se jídlo nebo tovar časem pokazit? Ne. Chytáš tam ryby, co nechytíš prutem. No to jo, ale já už žádný nepotřebuji. Protože věci do komunitního centra mám už všecky. Takový nějaký ty, jednak kraba, jednak nějaký ty krevety, ty už nepotřebuji, protože místo toho jsem tam dal takový ty mušle různý. Takže podle mě už je nepotřebuji na nic. Ještě pořád 17 návrat. No ale tak ještě sníme, nebo sníždy nebudeme jíst teďka, ale bude. A bude jít baráku, pak bude potřeba. Field snack, trošku se šoupneme, jestli já dojede nebo bublinky. Nejsou. Budeš potřebovat červenýho kraba? Co červený krab? To možná něco úplně novýho, co neznám. Co je červený krab? Je to něco jiného než normální krab? Je to na nějakej... Sakra. Je to na nějaký nový obsah hry? Nevím, jak jsem mu říkal. Uvidím, hele, jestli narazím na něco takového, že to bude něco novýho a... Sakra. A budu něco potřebovat. Tak v tu chvíli si ty pasti koupím nebo vyrobím, nebo já nevím, jak se získávají. Počkat, byl jsem už tady? Sbírat předměty ze země? Já byl. Humr. na co potřebuji humra? Jako na nějaký tajný nouty? Třeba s noutama jsem ještě taky nehrál. Vím o tom, že jsou. Ale ještě jsem s nima nehrál. 9.30, to je ještě pořád času. Ha. Je o tolik rychlejší. Hospodský, je to úplně, jo takhle, to je pravda. To je pravda. Oh, tak to bylo kombo. Perfekt. Ježišmarja, to je dobrý. Diamant. No, a co s tím uděláme? Tohle to už jsem odevzdal, že jo? Tohle to už jsem odevzdal, stojí to 50. Ale to stojí 100. Takže to není bezcenný. To bude asi lepší, než se budu tahat prostě nějakou rybu za 50. A nebo noviny. No. No, to je dobrý, tamhle to... Já to zanedbám. Hodně dobrý pokrok. Já jsem to rybaření nevyleveloval. Do prčic. Tak já zkusím nějaký noviny ulovit tady u sebe. Mě vůbec nenapadlo, že jsem tak blízko tomu. To je nový, to není nový, takže teď nějaký věc to prodám. Tohle možná ani nemusím prodávat, co? To tam můžu fast drift planted new water harvest, to zasadím, prodám aquamarín, tohle neprodám, no to je tak všecko, co prodám. A potom teda ryži prvnu sem, není tohle, jo, ready to harvest, je to ready to harvest. Jeden, dva, tři, čtyři. Ještě teda tam vykopu jednu. Demotika. Demotika. Hele, a tamhle máme ještě nějaký věci dole. No, to je pozitivní. Tady odevzdám. Tohle energii ne, tohle to můžu. Pect. Odevzdat. Hop, hop. Co mám ještě dál?
Tohle to odevzdám, tohle to si rozevřu, tohle to odevzdám, tohle to je energie. Řekl bych, že můžu spát. Ještě trošku energie mám, takže zkusíme tady v hnusném rybníčku vyrybařit nějaký nové. Myslím, že tímhle s těma dvěma věcma mám asi dokončený další bundle. Je 12 hodin. Myslím, že tady není žádná pravděpodobnost ulovit rybu. Ale na druhou stranu mám pocit, že když lovíte i tenhle ten bordel, že vám to maliličko levluje. Ne, přesně. Přesně. Takže bordel, bordel, bordel. Čekat, ještě jsem získal něco. Tyhle ty věci, takže ty se odevzdají, a to se nám zítra vymyslí. Fishing, navrda, crab pot, zjistíme, jak se vyrábí. Farming, foraging, mining, total. Teď mi to rybaření bavilo. Musel bys mít rybářskou nebo lesní farmu, abys mohl mít rybu. Jo, to vím. Štěstí, blablabla, mám smůlu. Weather report, kozu, it's going to be clear. Takže zítra taky bude na prd počasí. Jo. Takže marmeláda by byla... marmeládu. Hop. Hop. To můžu pokosit tulipán. Už jenom zejtřek, to znamená, už nemá smysl tohoto zalejvat. Myslím, že už nic z toho nemá šanci. Možná, že tady je právě tam se nějaký to divný políčko, který jsem vždycky přehlídnul, který má za jeden den. A potom tyhle ty dvě věci, nebo tři věci. Jedna, dva, tři. A to bude zítra, to bude za dva dny, to bude za dlouho. Tady bude za dva dny. To už nemá smysl zalejvat. Tohle to roste samo. Tak, jsou by dneska, nebo asi by včera. Kolik je maximální levo? Maximální levo je dovednost, to je 10. Jinak nevím, na jaký level se jako ptáš. Jestli se ptáš na level jako hloubku dolů, to je 120, a potom je taková takový nekonečný del, tam je neomezený level. Tak, tulipán, nevím, na co jsem chtěl. Tulipán, nepojde, není na nic potřeba. To prodám. Jo, takhle, jo. Já bych si to asi fakt neměl syslit. Já bych toho měl prodat co nejvíc. Protože to budu potřebovat. Budu potřebovat peníze v den jedna. Tak na to kouknem. Takže zaprvé jsem dej bordel. Mobilní prodej věci. Energii ne. To je. To je. Tak, Gunter, ty, dneska ještě není, že jo, to je až zítra. Že tohle to sebou nemusím tahat, tohle sebou nemusím tahat, tohle do komunitního centra, tohle to je na energii. A říkal jsem, že budu potřebovat fakt hodně hnojiva. Kolik mám hnojiva? 73 a 82, další 41. 41. A já bych řekl, že jim potřeba tak 200, což nemám. Takže by to chtěl dneska, jo takhle, já dneska nemůžu kácet stromy, protože já nemám tu sekeru, ta bude až zítra. Takže to si odložím, to je energie, takže půjdu spíš do dolů. Rybáři dneska už nebudu, sekat nebudu, zalejovat nebudu. No to je, že půjdem do dolů. No to je Gunter, tohle to je Community Center, tohle to je energie do dolů. To zní dobře, ne? Tulipán se hodí jako babičku. OK. A ten. Ty skvěl jsem myslel tak, jestli není trochu představivosti podobnost s Path of Building. Moc s Path of Building to nemá společně.
Takže co? Mám celkem smůlu prej dneska. No, tamhle pore, tamhle další. Ale ještě tam pampelišku. Když se nevyplatí, máš velkou smůlu, takže až 5 levelů. 5 levelů dobrý? Dobrý, jako co jiného bych měl dělat? Mám rybařit spíš? Já budu radši v dolech. Jako hold, třeba budu minovat nějakou měď a železo. Proč by ne? Když tak dám 5 levelů, to není žádná katastrofa. Takže co to chci? Chci ke Guntrovi a potom tam nahoru. Naši energie. Už jsem tady dole. Mám hodně času, to je dobrý. Jsem nemusel zalévat skoro vůbec. Žálky. Jíl taky dobrý. To bych si možná mohl i postavit. Já už bych totiž možná mohl mít na takový ten slamník. Jestli mám 10 jíl, jako to je fakt nulová priorita. Silo, no to je ono. To mi říkal slamník. Na rybaření se stoupilo na dole hodně. To je tady. New reward. Ještě nechci. Mám podle tebe rybařit, jo? Mě se asi spíš se víc do těch dolů. Dneska si chtěl tržeče za 5000. Když si největší smůlu v dolech se dát 10 železa a 5 let. Já si myslím, že to není tak hrozný. Tahle ta smůla není. Tahle to je jenom malá věc. Je to hodně malý. Tady se vezmu na cestu, až někoho potkám, tak mu dám. Defodil. No a co já mám? Jo, tak ještě nějaký ty ryby jsem mohl vzít, sakra. Jsem nespomněl. No, já jsem řekl, nepamatuju, je to tady dole? Defense, energy, to je úžasný. Tak, to bychom měli. Tvrdý dřevo ještě nemám. Dřeva nemám na rozdávání. Bridge Repair stejně není podstatný. Důležitý jsou ty mining karty, ale ten to vybírá další věc. A na mining karty se musím dostat co nejhloubš, abych tam získal takový ty temný esence a zlato. A jinak věřím, že všecko mám, ne? A potom nějaký ten ohnivý křišťál nebo kostur. Tak, je to všecko, co mám. Toto nechci primárně používat. Tak ještě to, co mám nejvíc, dám dole. Já to je dobrý. Tohle to není jídlo. Dáš nejdřív v zimě? Jo, kvůli zimním těm foragům, co? Žáky, kniha, hele, já si nejsem jistý, jestli to Linus bude mít rád, čekat, to tady dáme Robině. Protože Linus má rád, jestli co se dá jíst, Robina, dobrý. Tak, teďko mi řekni, upgrade house, 10 400 pade, no, fun buildings,
No, zajímá mě to silo. Shipping bin můžu postavit další. Stable ne. Cabin taky ne. Cabin. Fishing pond. Raise fish and harvest their produce. Oh, to je něco, co neznám. To je něco novýho. To, na to se těším. Mělo mě nezasilo. Kámen, clay, copper bar. Zadarmo. Takže to bych si mohl postavit. Fudel má rád, protože má rád věci zpříjemně. Jo, tady budou kostlivci, co? Jo. Jsou to smrtelní kostlivci, nebo ne? Myslím, že jsou. Ha. Prý, že budu rád, že dám pár levů. Ani jestli z kostlivců něco může spadnout. Jo, tamhle, už to vidím. Je to tam přímo vidět. Sakra. Aspoň si hodně vylevuju souboj. Jsou celkem neškodný. Nějak na mě neskáčou, to je úplně ideální souboj. Železo, železo. Napravo taky vidím. A sakra, jsem si ten geode nevzal. Předpokládám, že nejsem plný. Já totiž nemám ještě žádný magnetismus na sobě, co? Zoufalý, nejsem plný. Tak, nikde nevidím, že by už byla otevřená cesta. Takže se asi může otevřít kdekoliv. Až to nějaký malý. A je tady i málo kamení. To je super. Kdo jste říkal, že budu rád, že dám 5 pater? To je strašně zajímavý, jaký je vnímání totiž štěstí u lidí. Protože někdo štěstí může vnímat jako, nebo když se řekne, že má člověk smůlu, tady ten třeba v té hře, tak si někdo může představit, o 90% se sníží pravděpodobnost, že něco najdeš. Ale v této hře štěstí a smůla, tahle ta denní, je málo výrazná. Ano, je to jako bonus, nebo je to postih, ale je to velmi, velmi zanedbatelný ve srovnání s těma jídlama. Jakože když sníte jídlo, které vám dává plus jedna štěstí, tak je to třeba 9x účinnější štěstí, než jste předtím měli tu největší smůlu.
Jo, já vím, co mě ještě napadlo. Potom si ještě zahrajeme Geoguessr. Až po to, co skončíme tohleto, neboli až skončí zejtřek. Sníme tohle, kolik je hodin? Bordel v cestě mu bude dole. Dal v obchodníci NPC, akorát nezabíjíš, ale rodíš, co? No? Bitch Ripper, Defidel má rád. Nejvíc naší červený úhoř, jikry. Červený úhoř? Tak to je, to jsou nějaký ty nový věci, ne? Nějaký ten fishing pond. Ten jsem ještě nezažil, já jsem hrál, nevím, někdy před tím rokem a půl. Tam tyhle ty věci ještě nebyly. To je super, že jsou tam nějaký takovýhle věci přidaný. To jsem fakt nadšený z toho. Mimochodem to podstatně zvyšuje pravděpodobnost, že tuhle tu hru budu hrát třeba aspoň do konce tohoto roku. Jakože in-game roku. To dáš maximálně 5 pater. Nenechte se nedůvěřivcema odradit. Jasně, že občas... Jo, zlato, zlato. Jasně, že občas budu mít pravdu. No a tohle je totální priorita. Teďko sehnat tolik... Ano, zlatý křišťál. Jasně, že občas budu mít pravdu. Já se kouknu po tom zlatě. Co tam je? To je to zlato? Hele, krab, hněj. Sakra, ty, ten píše, ten píše. Pomoc, pomoc! No, pojď za mnou, jen pojď. Hele, bombu jsem dostal. Dřevo, zlato. Jo, hele, a tam tohle to taky potřebu. Ty bláho, jestli já tím nebudu mít úplně splněný, jak že budu mít, já budu mít vozíčky hotový. Když z těch lancích dostanu takový ty jejich esence, počkej, já jsem na trošku vyhýlu, kolik je času, je dost času ještě. Ale nemám úplně moc energie, dva porky s ním a to je všecko. Ještě nějaký další jídlo nebo ne? A mega jídlo, kdyby byl průšvih. Tada! Aby esence mám. Hodin 10 večera. Je to 83. Zlato. Jako bylo by super se dostat do 85. Ale myslím, že jsem fakt realistický, že to asi nepůjde. No a jinak zlata. Zlata mám 18, to je super. Ten portál scroll bych potřeboval. Neboli vrátit žezlo. Jedenáct. Sakrata. Krabe, ty se mi ale vůbec nehodíš. Ty pryč, nemám na tebe čas. 11.30, další bomba. Já i tady si umístím. Je to sice strašný plejtvání, ale... Pokud mi to otevře další patro, jak je to dobrý. Právě. To se vyplatilo.
No, budu muset udělat strašně moc zlata. A bude. 19 zlata. Se bojím, že ještě žádný zlatý ingot nemám, ne? Takže pět jich nezvládnu udělat, abych to měl zítra. Ten. To je super. Řekl bych, že bych fakt mohl mít odemčený ty vozíčky od prvního dne léta. Nejsem si jistý, jestli mi tam něco nechybí. Jeden zlatý ingot, jeden temná esence a ohnivý krystal. A to by mož... Jo, ještě zemský krystal. Sakra, nemám zemský krystaly? Jak je to možný? Ještě si musím upřít jednu hodinu noc. Ježiš. 15 levů. Warrior Ring. Do centra na vlak zlatý, to. Ale právě já se bojím, že na ten zemský krystal. Dobrý, že nemusím vůbec zalévat dneska. Takže to podle mě můžu stihnout všecko. Tak. Copper Axe is ready. To je dobrý. Queen of Swords, Greetings, Omeleta. Výborný. Fortune Teller. Dneska je neutrální. Jak bude zítra? Clearance Sun. To mě nepřekvapuje v první den. Tak. Já se kouknu. Žádný zlato tady nemám, to je škoda. Tak já už jsem úplně Takže nějaký náhodný boty. Mě se odkliknu jinak, než jsem chtěl. Zlato, železo. Zlato. Železo. Tak, to budu potřebovat, to budu potřebovat, to budu potřebovat. To dám pryč. Jídlo dám pryč, to budu potřebovat. Normálně jaký mám ještě tady krabici na drahokamy? No, řekněte mi, jak se vyrábí hromosvod. Prčic, jo. Já ho potřebuju sehnat někde. Já se na to musím kouknout. Lightning Rod se to jmenuje? Rod. No, ono mi to ale ukázalo tyhle ty. Lightning Rod. Lightning Rod se vyrábí tu Foraging 6. Takže nám Foraging 6. A Foraging 4, jak je to možný? Co je za problém? Zajímavý. No, takže to potřebuji mít sebou, to potřebuji mít sebou, to potřebuji mít sebou. Potom ten zemský krystal, tohle to, když už budu u Klinta, tak to tam můžu otevřít. To neřeším, energii dejme tomu. A nic není na jídlo. Pro baru ještě nemám dost, ale teoreticky bych ten slamník mohl udělat. A to můžu prodat všechno. Tohle to prodám, tohle to prodám, tohle to si nechám otevřít u Klinta. Peču. Tohle to asi můžu udělat obrovské množství navnady. Bambupol vyhodit. Klik, pravý tlačítko. Myslím, že asi spíš rybařit nebudu, ale uvidíme. Takže, to nechci. Nějaký věci na prodej, nějaký věci ke Clintovi. Tady mám ještě na zalití asi tak tři věci. Takže zaleju tebe a to je podle mě všecko. A tohle to potřebuji pokosit. Jazz. Myslím, že nevím, jestli to nechci. Tak, kosu nechci, zalejvátko nechci, rybářský pruh si nejsem jistý, život, jídlo chci. Další zírka do super, do centra, zlatý vrst.
pro přesun použij tu šipku, když jsi v bedně. A já tohle to. Překoukal na lepší vodní chlazení. Ne, že jo, to křemene topíří křídla nějaká na úrovni 6 pátra. No to ano. To už jsem zjistil. Počkat, takže co jako chci udělat? Ale je to je traveling card, takže začneme traveling kartem. Budu mít tu vylepšenou sekeru, že jo, od něj. Že teoreticky, jo, takhle hnojivo ještě na zítra potřebu. Mě překvapuje ten foraging, já asi fakt budu muset sekat hodně dříví, abych měl ten foraging. Large milk, proč se ukazuje 5? Co to znamená 5? Jako dostanu 5, anebo dostanu 1 a jim to ještě 4 zbydou. Large milk nepotřebuju, to stihnu. Cauliflower, sice ano, vím o tom, že to je nějaký quest, ale 900 se mi nevrátí. Parsnipsu, bait, crispy bass, rare seed, coffee bean, co je crispy bass, plus 64 magnetismus, cože? No, takže řekl bych, že nic toho nechci. Že můžeš koupit 5 krát, můžu koupit 5 krát. Já nevím, jestli jsem málo foragoval nebo co? Cítím se tak jako, že jsem selhal, že nebudu mít v den jedna léta hromosvod. Snažím naforidžovat, co to jde. Co to ještě pampeliška? 4,5 máme. Skoro hejbrt. To všecko budu muset utáhnout těma stromama, ale já mám pocit, že ono to přidává strašně málo. Jako 1,5 levelu určitě nedám. Se ani nejsem jistý, jestli dám ten zbytek levelu. No ale spíš bych pořád potřeboval víc toho zlata, abych si dokázal upgradenout krumpáč. Protože to by se mi fakt hodilo udělat ideálně dneska, nejpozději zítra. Protože prvních pár dní se strašně budu věnovat zalivání. A to by se fakt hodilo udělat dneska, ten krumpáč. To je Clint všecko, že? To je Gunter, tak to já nedám Gunter. Když to koupu na forage nutí. No, nic není. Když náhodou uvidím bublinky, tak si můžu zarybařit jinak ne. No asi bych měl hodně dělat ty stromy, abych na zejtřek měl co nejvíc toho hnojiva. Přemýšlím, jak to udělám s tím podzemím. Řekl bych, že by to asi chtěl udělat tak, abych měl 5 ingotů zlatých na krumpáč. Takže podle mě, kolik mám teďko ingotů? Tady mám jeden, který odevzdávám. A podle mě k tomu mám ještě 2 a 4 takový ty dublíky. Je to tak? Nebo 3 a dublíky? Myslím, že 2 a dublíky. A, takže asi 11 nebo 6 bych to chtěl něco takového. Dostaneme něco úžasného tady. No, to jsem nemyslel, ale taky dobrý. S-stone. Teardrop stone. Já mu tady rovnou ty drahokamy můžu prodávat různý. Neboli. Tak, to už nemůžu. Takže rád bych ti prodal shop. Abych si byl 100% jistý. Tohle to už tam mám, ne? Si nejsem úplně jistý. Takže tam to dám Guntrovi, tohle to můžu prodat. Tohle to trešnu. Sakra, tohle jsem taky měl prodat rovnou u rybáře. Topazy prodám Guntrovi. Shop prodej mu je. Potom potřebuji process geodes. Taky nový.
Kamení můžu trešnout. Cože? Vypadá, že to kamení leží tady? Hele, to jsem potřeboval! Ježišmarja! To je náhoda. Takže to, ježiš, takže já budu mít váčky hotový. Nemůžu něco upgradeout? Nemůžu, že jo? Takže Guntrovi můžu dát nějaký věci. Takže fakt se podle mě, je takhle, já potřebuju nějakých těch 11 zlata. Donate to museum. Tak, to ti nedám, to ti dám. To ti dám taky. Dobrý. Takže komunitní centrum, zprovozníme si vláčky od zejtřka. To pá dobře. Škoda, že jsem pozbíral nějaký ty věci a neprodal jsem je u rybáře. To je asi tak všecko, co s tím můžu dělat. Prohlásit, že to je škoda. Tak projdu asi trošičku dál doleva, abych viděl ještě tak nějaký narcis. To je slušný výkon, ne? Od konce jara mít vozíčky. Takže zlato. Pec. Já už jsem se tak, že nemám ten kře. Je takhle. To, co není vidět, to tam. To je kopírka? Ne. Multi druzy. A ty chceš. Ano, magnetický prsten. No, vydá. Všecko to dává smysl dohromady. We are the Junimoros. Tak, dej si magnetický prsten, to je dobrý. Tak, teďko teda vymyslíme, co s tím. Furnace, nic. Multidruza, nic. Rybaření, taky nic. To já jsem strašně plný bordel. Že tohle to všecko chci prodat. Tohle chci odložit, to chci odložit. Já si ještě, já mám dost času. Nebo ne? Já potřebuji zase jenom zlato. A jdem do dolu. To máme se. Jedenáct zlata. Já si myslím, že když seženu 11 zlata, že to je s jistotou. Nahoře vidím dafodil. Je to tak, nebo tak není? Předtím jsem měl 19 a potřebuji 30. Takže 11. Teoreticky možný, že už jsem předtím něco měl. Hele. Super. Jako. Takže to pěráme, prosím tě, tohle. Great gift, výborný. No, tohle to jsou věci na snězení. A jsme skoro plní. Takže prosím. 11 zlata. A to bude tak všecko. Je. Yeah. Oh, magma drůza. Já nemám čas na tohle. Pomoc! Hele, jedinej
pár. To je nějaká palice. No. Měděnej bar. Kamení určitě nechci. To má nějakou cenu. Tohle to nemá cenu. Měděnej bar asi. Počkat, měděnej bar, tady můžu něco sníst. A máme měděnej bar. Vyřešen. Kamení se nedá nic dělat. Hlavně až najdu nějaký to zlato, tak nesmím zapomenout, že mám plný inventář. Ještě něco budu muset vyhodit. Zemský křišťál potřebuješ na přístroj na manéř. To je věc, kterou já moc neřeším. Já obecně zvířata dělám až nějaká podzim, něco takovýho. Ty mají takový damage. A vůbec neřeší nějaký odrážení. Dobrý, aspoň seženu tu těch věcí, jak to bude trvat dlouho. Potřebuješ lepší zbraň. Ale nebudu rozhodně teďko dávat peníze do zbraně, když od zítřka začíná hlavní sezóna. A mimochodem taky zase typu, že nějaký 90 se bych mohl něco najít. No. To jsou nejlepší rady. Chtělo by to upgradeovat. Ano. Já tady všechny kameny rozbíjím, abych viděl cestu dolů. Když takhle rovnou na první pohled nevidím zlato. Ale tohle. Zlatý krystal, tam je cesta dolů. Tam je zlato. Tam je nějaké zlato. Ok. Jo, a jdu ještě hloub. Byl tam tykadlovej týpek. Mám 5 zlata, jo. Jo, tady tyhle ty týpci. Z nich to všechno taky padá zlato, ne? Z těch helmáků. Myslím, že esence světla, ale ty úplně nejvíc ze všeho ignorujou. Knockback. Takhle hluboko v těchto bednách by mohly být celkem pěkný věci. Železo, mrkev, takže to určitě nechci, železo chci, to směs. Křišťál už máme, nebo ne? Nemáme. Seber. Bych chtěl tohleto zlato. Aniž by mě teda ty týpce zabily. Kolik mám? 9, já potřebuji 11, sakra. To červený je to, pijete v pytli. No, tam musím odejít, podle mě. Já tam musím odejít. Já radši to dám znovu. Nějaký zlato? Není zlato! Čekaj, tak já se to opravdu do 80. Nebo ne? Sem. A ne, přesně, ale. Jsem přesně potřeba.
No, mám 15, tak ještě slezu dál. Seberu, co půjde. Ano. Ano. No, to mi asi stačí. 27, to mi stačí. Leave mine. Tak, 7 večer. Rybařit nechci, takže potřebuji rozstavit strašně moc věcí, potom mám zase nějaký věci, které už dát u Clinta, vidím tady, nevidím. Nějaký uhlí jsem získal taky, to je hodně dobrý. Obsidiánový meč tam někde, na 90. To no, jako je to škoda, ale už takhle, já bych řekl, že kdyby to nesčervenalo, to znamená, kdyby nebyl plán, že na mě přijede hodně nových netopírů, tak bych to zkusil, ale už takhle to bylo na hranici a kdyby přišly další 3 netopíři, tak plně bych to nedal. A fakt nemůžu dneska umřít. Takže, jak to uděláme? Poprvé, udělej tohle. A druhý, vrať mi zlato a uhlí. A třetí, tohle. Tak, ty máš tady něco? Nějaký ovoce zeleninu? Já mám vůbec žádný ovoce zeleninu. Houby nakládaný můžu dělat. Nemůžu udělat nakládaný houby, to je jedna z mála věcí, co dává smysl. Tak asi nic, no. Čekat, co s tím uděláme teda. Pryč, pryč, to můžu prodat, to můžu prodat. Tohle to půjde ke Clintovi potom. Hele, máme další pec. Znamenitě. Pec se první další zlato. Zvedni nějaký maple syrupy. No, to vypadá dobře. Už mám tu lepší sekeru. Funguje to nebo ještě ne? Ale na tyhle ty paře to funguje. Na tyhle ty paře to funguje, ale ještě na takový ty ležící klády to nefunguje. Jo, řekněte mi, jestli mi to zvedá foraging nebo ne. Jo, hodně mi ho to zvedá. Super. Se možná nebudu zdržovat těma let, přestože to dává pěkný věci. Já ještě pořád musím získat, jako musím jít do 1 hodiny spát. Prodat všechny věci a ještě musím co nejvíc toho hnojiva získat. Takže, co prodat? Maple syrupy, ty ne, přes těch se budu dělat včelíny, ale zase je to fakt hodně peněz. Prodat, prodat, prodat. Prodat, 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 prodat. Rybaření to nebudu dělat. Tak, seřadit, jak to vypadá? Nějaká bota. Chtěl tady bordel vyhodit. Ne. Možná tyhle ty nějaký náhodný věci, co podle nebudu používat, tak ty dám zatím tady doprava k rybám. Tohle zatím nebudu používat. To možná jo, spindou. Ne, to taky nevím, zatím nebudu používat. Potom si k sobě vezmu věci, které budu zasazovat. Budu používat ten první den. Zhruba takhle. Zhruba takhle. Takže doprava dám tohle, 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 tohle to budu zasazovat v létě, je to tak, léto, léto, hnojivo,
vařit ještě nebudu. Nějaká kosa. Zalejvání, tohle, 114. Mám 31 tisíc, budu mít o něco víc. A nemám nejmenší tu... Řekl bych, že budu potřebovat 100 až 200 políček. Mít připravených. Na konci zejtřejšího dne. S tím, že to už nebude v dnešním dílu. No, ještě si odendám tohle. A ještě to vypadá, že mám zhruba hodinu a půl. Takže pokácíme, co půjde. Jako to bude o něco rychlejší, díky tomu, že mám lepší sekeru. Ještě to pořád není žádná sláva. To je podle mě 8 a 4 místo původních 10 a 5 úderů sekeru. Ale energie skoro. A tak asi končím. Takže z toho si uděláme další hnojivo. Zítra to bude masakr, to budu muset i motykou dělat úplně všecko. Tak seřadit ještě potom tohleto na nějaký jídlo, jedna, trošku jídla. No, ještě nějakou další energii musím mít taky, ne? Tohle jako energie. A nejsem si jistý, jestli jsem si vzal houby. Ještě mám 50 minut. 40. Ha. Efektivita nade vše. Tohle je totiž strašně moc energie, ty obyčejné houby. 30 minut do postele. Jedem. Super, já bych řekl, že jsem naprosto spokojený. Jako jaro, úžasně úspěšný. Ano, a vozíky budou. Dřevo do centra máš celý. Takže. No, víc oru, anebo víc džemů v párech. Já mám asi spíš chci víc oru, protože teďko se budu hrát víc za železem, zlatem a nakonec i iridiem. A čím víc tohleto budu mít a čím rychleji to budu mít, tak tím rychleji budu mít i sprinklery. Takže tohleto sice asi bude na víc peněz, ale já potřebuji tohleto. Tak, tím začíná první den. Teď už jenom vylezu ven, podívám se, jak to vypadá. A tím dnešní díl skončíme. Ani se nebudu koukat na televizi. Takže všecko zvadlo, káva je hotová, tohleto musím posekat. Mám tady tohle. Super. A nová hudba k tomu. Tak jo, děkuju vám za pozornost a uvidíme se zase někdy příště. A zatím.